Vyšetřování včerejší vraždy v nákupním centru na Pražském Smíchově odkrývá šokující informace. Žena, která vraždila, totiž v den útoku opustila psychiatrickou nemocnici v Bohnicích. Svoji oběť neznala a vybrala si ji zcela náhodně. Více informací zjišťovala Karla Mráčková. Tato vražda v nákupním centru rozpoutala i bouřlivou diskuzi mezi politiky. Vlastní vyšetřování zahájilo také ministerstvo zdravotnictví. Ve vysílání teď vítám kolegyni Pavlínu Kosovou. Pavlíno, jaké konkrétní kroky teď dělá ministerstvo? Z nemocnice v Liberci utekl Miroslav Čistecký, který si v liberecké věznici odpykává 3letý trest za majetkovou trestnou činnost. Více informací o 36letém vězni zjišťoval Ivan Berka. Muže z Lanškrouna na Orlicko-Ústecku, který měl 2 roky pronásledovat svoji bývalou přítelkyni z Prahy, viní policie z 5 trestných činů. Muž jí například opakovaně volal, napsal tisíce SMS zpráv, vyhrožoval jí zabitím a po získání jejich přístupových hesel k sociálním sítím dokonce zveřejňoval její soukromou konverzaci. Přes část Jihočeského kraje se včera večer přehnaly silné lokální bouřky doprovázené krupobytím a přívalovými dešti. Vítr dosahoval téměř 100-kilometrové rychlosti a vyvracel stromy. Podrobnosti. Tvůrci úspěšné show Tvoje tvář má známý hlas už pilně pracují na druhé řadě. Kromě toho, že pěvecká show každý víkend pobavila miliony fanoušků, tak prostřednictvím nadace Nova pomohla i dobré věci. V každém dílu totiž výherce věnovala na charitu 25 000 korun a v rámci druhé řady mohou tyto peníze získat další neziskové organizace, které pomáhají potřebným. Loupil a při útěku spadl do hluboké šachty. To se stalo recidivistovi, který se v Teplicích vloupal do vlakového depa a spustil přitom alarm. S ukradnými kufříky, ve kterých bylo nářadí, se snažil utéct. Vše ale zachytili kamery. Plzeňští policisté pátrají po pacientce, která v polovině týdne utekla z dobřanské psychiatrické nemocnice. Miroslava Helebrantová pochází z Loun a podle policie by se mohla pohybovat i mimo plzeňský kraj. Více už Soňa Vachová. Policisté museli za posledních 24 hodin řešit 2 vážné nehody městských autobusů, při kterých se zranili cestující. Ráno se v Praze srazil autobus s kamionem. V Teplicích zase včera odpoledne trolejbus narazil do autobusu. Příčiny obou nehod se vyšetřují. Jihomoravští kriminalisté vyšetřují nezvyklý způsob vydírání. Žena, která nabízela na internetu sex, chtěla pak od ženatých mužů peníze za to, že je neprozradí manželkám. Podrobnosti k případu má kolega Josef Svoboda. Jak už víte, i letos je tu pro vás prázdninový inspektor, který jezdí po republice a kontroluje čistotu i zázemí v kempech nebo na koupalištích. Těm nejlepším udělí, stejně jako v minulých letech, zlatou nálepku. Do prvního kempu na Císařské louce v Praze se vydal kolega Jan Mareš. A to je ode mě vše. Na řadě je sport. Mějte se hezky a na viděnou o 7:30. S Martinem se na vás těšíme.